Pokud já zřejmě tošího videa, já jsem Asmr hry a jak můžete vidět, tak venku extrémně prší, vy to asi nevidíte, proto tady mám rozhlé světlo. Tak počkajte, pokud už vidíte, že tam extrémně prší, například přičeho byl blesk. A je to vážně extrém, nevím jak to jako mám popísat, ale je to extrém. Našemu autu dokonce i hrabe, takže pravdu povídat, je to extrém. A extrémně prší. Úplně to pišti, já to tam, počkejte, jdem do obývačky. Ok, jde sem v obývačke a počúvajte, jak hučí to okno. Úplně, že extrém, jsem se pomýlil. A je to vaše extrémne takáto burka, takže jo, to je pro to videjko všecko. Tak zatím čus.